Tato růže už jsem jednou natáčela, byly teda jenom poupata, bylo asi 2 nebo 3 rozkvětlí, tak jsem to tenkrát říkala v tom videu, že až to rozkvete, tak to natočím, protože je to krásný, takhle u našeho plotu, krásně teda roste, krásně zelený, vede tady pěkně a jsou na tom nádherný růže, vlhý jako, jo. Teď už je to rozkvetlý, sice tam na druhé straně je ten větev, ale plný je to krásný růží. Líbí se mi to, tak pošlu do natoč video. To jen tak pro radost někomu, koho zajímá. Nádherný. Takže třeba bude někdo na to dívat. Slíbila jsem, tak jsem to natočila. Margita. Když jsem to slíbila, tak musí to být. Naschle.